Vítám vás u Hranického zpravodajství. Jsem ráda, že jste si v předvánočním zhonu našli čas na jeho sledování. Začátkem prosince bylo svoláno mimořádné zastupitelstvo města. Na programu mělo jediný bod, a to budoucnost tepelného hospodářství u nás v Hranicích. Úkolem mimořádného zasedání zastupitelů bylo schválení projektu odštěpení tepelného hospodářství od mateřské akciové společnosti Ecoltes. Takto odštěpení bylo vyloženě vyprovokováno takovým nějakým trendem, který se v Hranicích před nějakými lety zhruba 5-6 v souvislosti s privatizací bytů objevil, a to je samozřejmě odpojováním se od našeho centrálního zásobování teplem, prostě odpojováním se lidí nebo SVček od našich kotelen. To je celý ten problém. Kvůli odpojování a vzniku malých domovních kotelen. Těch za poslední léta vzniklo již 27 a dalších 6 žádostí o jejich vybudování je podáno. Narůstá totiž cena pro ostatní odběratele, kteří u Ecoltesu zůstávají a využívají provozu tepelného hospodářství. Aby se zvyšování ceny zabránilo, hledalo město způsob, jak ji stabilizovat, případně snížit. Možným řešením bylo právě oddělení tepelného hospodářství od Ecoltesu a jeho následný prodej jinému vlastníkovi. O tom jednalo zastupitelstvo již na jaře letošního roku. Zastupitelstvo v květnu na svém zasedání rozhodlo o tom, že vlastně zkusíme zjistit, jaká je tržní hodnota tepelného hospodářství. Zkusíme tento provoz dostat na trh a bylo to udělat tak, že se de facto Ecoltes rozdělí a odtrhne se z něho nová samostatná společnost Tepelo SRO. Byl zpracován představenstvem společnosti za pomoci odborných firem samozřejmě projekt, který byl předložen na obchodní rejstřík, tam probíhalo správní řízení. Aby mohlo tepelné hospodářství od ledna 2013 začít fungovat odděleně, bylo tedy nutné ještě nyní v prosinci svolat mimořádné zastupitelstvo. Na něm měli jeho členové odštěpení tepelného hospodářství od Ecoltesu schválit a vytvořit tak společnost novou. Projednávání tohoto jediného bodu se protáhlo téměř na 3 hodiny. Byla opět velká diskuze, zejména ohledně toho, zda vůbec teplo oddělovat, neoddělovat, zda prodávat či neprodávat. Do dlouhé bouřlivé diskuze se zapojilo 8 zastupitelů. Nejvíce vstupů celkem 14 měl zastupitel Hýbl, který dohromady hovořil 3/4 hodiny. Několik vstupů měli také zastupitelé Hlavinka, Reindl, Haša a Juračka. Každý své názory prezentoval téměř 10 minut. A nakonec zastupitelstvo schválilo projekt přeměny, to znamená, že byla jakoby založena druhá společnost, rovněž plně v majetku města, a teď ještě musí proběhnout zápis na obchodním rejstříku. Občané se však nemusí obávat. Odštěpení tepelného hospodářství od Ecoltesu by na ně žádný dopad mít nemělo. V podstatě žádný zásadní, nechci spekulovat samozřejmě do budoucna, ať už zůstane společnost v majetku města, případně jestli se podaří její prodej, tak samozřejmě je tam i předpoklad jakoby snížení cen, což mnohé z firem, které se ucházely o společnost, garantovali, hovořili o 5-6% snížení ceny, protože samozřejmě mají jiné režie, mají možná jiné ceny. Nákupu plynu a podobně. Nové autobusové zastávky a nový jízdní řád. Tak to jsou 2 změny, které v našem městě platí již od začátku prosince. Na přání občanů je ve městě 6 nových autobusových stání. V provozu jsou od 8. prosince. Ve městě proběhla anketa, kde se občané vyjadřovali k tomu, kde by potřebovali ještě autobusové zastávky. Na základě toho jsme to vyhodnotili a městská hromadná doprava bude zastavovat jednak v Partizánské ulici, v Máchové ulici, v blízkosti domu s pečovatelskou službou, na Struhlovsku a u školy. A také u autobusových zastávek v blízkosti nákupního centra Byla ve Studentské ulici. V souvislosti se zprovozněním nových autobusových zastávek začal zároveň od 8. prosince platit i nový jízdní řád. I u nás v Hranicích začaly Vánoce. Jako první se rozsvítil 5metrový vánoční strom ve dvoraně zámku, kterou bude zdobit po celé svátky.
Ve městě Hranicích se jako první rozsvítila 5metrová vánoční jedle ve dvoraně zámku, pod kterou můžete dávat dárečky, které udělají radostnější Vánoce těm, kteří to nejvíce potřebují. Již po čtvrté se totiž v našem městě pořádá akce Dáreček pod stromeček. Zapojit se do ní může každý tím, že donese pokud možno nové nebo zachovalé hračky, knihy, školní pomůcky, cokoliv, co dokáže potěšit zejména dětskou duši. Dárky poputují do dětských domovů, na dětská oddělení nemocnic, kojeneckých ústavů, ústavů sociální péče, ale také do domovů seniorů, azylových domů a mateřských škol. Dárky můžete nosit do dvorany zámku až do 19. prosince, kdy budou sečteny, rozstříděny a rozvezeny. Vánoční strom prozářil v úterní odpoledne také Drahotušské náměstí, které bude zdobit po celé svátky. Na jeho slavnostní rozsvícení se přišli podívat stejně jako každým rokem, taky letos stovky lidí. Součástí odpoledne byl také tradiční vánoční jarmark. Lidé si na ně mohli zakoupit drobné dárky, adventní věnce, perničky a také si popovídat s přáteli a zahřát se vánočním punčem. Děti zase využili k dovádění prvního sněhu. Příjemnou odpolední atmosféru v Drahotuších dotvářely vánoční koledy. Vánoční trhy a slavnostní rozsvícení bohatě nazdobeného vánočního stromu navodili tu pravou předvánoční atmosféru i v centru našeho města na Masarykově náměstí. Dvoudenní vánoční jarmark přilákal do centra města stovky lidí. Lidé si stejně jako v Drahotuších, tak i u nás v Hranicích mohli u stánku zakoupit drobné vánoční dárky, občerstvit se, zahřát se svařeným vínem nebo punčem a setkat se s přáteli. K příjemné náladě na náměstí zahrála i hudecká muzika. Je rodná výzko, budu na tě vzpomínat. Líbí se mi tady moc, jelikož je tady hudba, je to takový krásný historický město, jako má to něco do sebe. Líbí se mi to, doufám, že stromeček zapne se, že bude svítit, je krásný, je nádherný strom úplně, ten obdivuju. No už je to čím dál více lidí, jinak se mi tady líbí. No je to tu hodně hezký, no moc se mi to tady líbí. Je to pěkný, je to výborný, že tady dělají nějaké takové akce, jako moc se mi to líbí. Podvečer prvního dne jarmarku patřilo již tradičnímu rozsvícení vánočního stromu. Krátce po 17. hodině se téměř 15-metrová jedle, která se po celé svátky stane dominantou centra našeho města, ukázala světu v celé své kráse. Slavnostnímu rozsvícení přihlíželo téměř 2000 lidí. Příjemnou předvánoční atmosféru poté na jarmarku, kde lidé zůstávali do pozdní hodin, dotvářeli písně v podání hranického dětského pěveckého sboru Taťány Jonasové. Ve stejný čas, kdy lidé čekali na rozsvícení vánočního stromu na náměstí, probíhala v zámeckém klubu Mikulášská besídka pro děti ze sociálně znevýhodněného prostředí. Již 10. jubilejním rokem ji pro ně připravuje Městský úřad oddělení sociálně právní ochrany dětí. To naše setkání probíhá tradičně tak, že pro děti máme připravený program. Dneska tady mají vystoupení, muzika, zpěv. K tomu jsou různé scénky, kdy se děti třeba dozví, že nemají odemykat cizím lidem, nemají sedat do auta cizím lidem. Je to takové poučné a zároveň zábavné. A protože to byla mikulášská nadílka, přišel na závěr předvánočního setkání i Mikuláš se svou družinou. Děti si pro něj připravili básničky a písničky, za které je obdaroval sladkou odměnou. Na Vánoce uvidí, to se teprve uvidí. Městská policie v roli Mikuláše, andělů a čertů. Tak to je již 20letá tradice u nás v Hranicích. Dárky těm nejmenším opět nadělovali ve dvoraně zámku. Středeční odpoledne patřilo ve dvoraně zámku Mikulášské nadílce. Letos již po 20. ji pořádala městská policie. Na mikulášskou družinu se tam přišli v doprovodu svých rodičů podívat desítky malých i větších kluků a holčiček. Mikulášská družina však každým rokem nepotěší jen děti, které zavítají do dvorany zámku. Díky sponzorům vlastně tady podnikatelů z Hranic a lidí, co prostě můžou nějak přispět nějakými financemi, tak vlastně přispějí za
tyhle příspěvky se nakoupí dárky, cukrovinky pro děti z dětského domova, pro postižené z nadace Archa, pro děti z Bezprahovky, dále jedeme do nemocnice, kde jsou děti, které jsou zrovna hospitalizovány v nemocnicích, takže se jim nadělají balíčky a dětem se to vlastně rozdá. A potom hlavně, aby jsme udělali radost tady dětem z celých hranic na Dvoraně, aby byla ta možnost těch rodičů, kteří si neseženou Mikuláše s čertem, aby jim tyto balíčky byly rozdány tady na Dvoraně. Strašidelní čerti ale některým dětem ve Dvoraně zámku nahnali takový strach, že se i pořádně rozplakali. Nakonec si ale naštěstí všichni, malí v náručí rodičů i ti trošku starší, dárek z mikulášské nadílky přece jen statečně odnesli. V poklidnějším duchu proběhl Mikuláš v mateřské školce Šromotovo. Třída těch nejmenších dětí se zaplnila do posledního místa. Kluci a holky se už nemohli nadílky dočkat, moc se na ní po celý den těšili. Když však nadešla ta dlouho očekávaná chvíle a Mikuláš se svou družinou mezi ně zavítal, děti se zpočátku trošku báli. Po chvíli byl strach ale pryč. A po rozdání dárku si nakonec všichni společně zaspívali a zatančili. S Mikulášem přichází každý rok i mikulášský nářez, letos již po 13. Tentokrát zaplnili v předvánoční čas příznivci rockové muziky prostory zámeckého klubu. Tradiční festival stejně jako každým rokem taky letos opět přilákal téměř 200 milovníků roku. Parket zámeckého klubu se zaplnil hned od prvních tónů. Je to paráda, že se tahle tradice nějak jako udržela. Pokaždé je někde jinde, je to pravda Sokolovna, já nevím, kde to všude bylo. Začalo to vlastně ve Velké, jestli si dobře vzpomínám. Teďka je to v Zámečáku, já jsem za to rád, je tady asi 150 lidí. Fanoušci si opět přišli na své. Na pódiu to rozjeli 3 kapely. Hudbu hráli od popu až po metal. Dneska ta dramaturgie byla opravdu udělaná hodně jinak než ty předchozí mikulášské nářezy. Je tady kapela Life Evil, což je, jako bych řekl, hlavní hvězda dnešního večera. Ta kapela tady dlouho nehrála. A před nima hrála kapela Neřeš, která je opatovická, natáhla spoustu lidí. A jako úplně první kapela byla taková alternativní společnost, která se jmenuje Bukvice. Hráli jsme takové zábavovky, ale lidi se bavili, bylo to dobrý. Kapela Lajvil, vedená Petrem Staňkem, která byla hlavní hvězdou mikulášského nářezu, to na závěr festivalu pořádně rozjela. Vedle známých písní zahrála i písně ze svého nedávno vydaného nového alba. Tak to už je z dnešního zpravodajství opravdu vše. Užívejte si adventní čas a za týden se s vámi budu u televizních obrazovek opět těšit na viděnou.